Přece nejsem žabý kuchař. Ale nějaký strašnický pochcánek. To bude buzerovat Žižkovský grandy. Žižkovák. Žižkovák. Nazdar, draku, seru, Žižkovák. Žižkovák. Žižkovský blesk. Žižkovák. Žižkovák je nejlepší chlap. Čau, Žižkováku. Žižkovák, vykundy. Tady přes tu pojistku a úplně k sobě. Jo, takže tak a tak. A teď tam mám Dčko. A teďka, když pustíte brzdu, auto se samo rozjede. Jo, a teď... Tvoj, úplně krásně, ten volant je úplně volnej, úplně luxus prostě. Velký čumák, že ani přes nic skoro nevidím. Jo, v těch 40 minut je málo, byste si na to auto zvykl samozřejmě, ale většina lidí, když už jedem zpátky, tak už je to takové lepší. A je to za dokolka, nejde to vůbec poznat, člověč. No, protože je sucho, no. Jo, aha, jasně. Žižkovský bary, souhry a ulice, ráno bolí palice, šňube se modrá skalice.